V našich laboratořích se ročně vystřídá asi 200 vědců a studentů, kteří zde pracují na svých vědeckých projektech, disertačních a diplomových pracích. Díky evropské dotaci ve výši více než 124 milionů korun jsme mohli významně rozšířit přístrojové vybavení naší výzkumné infrastruktury CEJTEC Nano. Z projektu CEJTEC Nano Plus jsme například dovybavili tuto magnetooptickou laboratoř, kde jsme pořídili celou sadu zařízení, které nám umožňují zkoumat magnetické vlastnosti materiálů. Zde například zkoumáme materiály, ve kterých by bylo možno šířit a zpracovávat informace při řádově nižší spotřebě elektrické energie, než je obvyklé v současných zařízeních. U zařízení, které se nazývá rentgenový fotoelektronový spektroskop, to je takové speciální vakové zařízení, které nám umožňuje charakterizovat složení našich materiálů. Takže to je komplexní nástroj pro kvalitativní i kvantitativní analýzu našich povrchů. Díky velkému množství unikátních přístrojů tato výzkumná infrastruktura přitahuje výzkumníky z celé Evropy, ale i ze světa.